Klidně jim zatleskejte určitě. Krásně jsme to zvládli. Takže ještě jednou já vás tady všechny vítám. První pololetí tohoto školního roku je už za námi. Spoustu jste se toho děti naučili a čeká vás vaše první vysvědčení v životě. Možná trochu cítíte obavy a hodně zvědavost, co se tam vlastně bude psát. Ale důležité je i to, co na vysvědčení nenajdeme. Jak moc jste vyrostli. Jak hodně jste se osamostatnili a poznali jste, co se skrývá za tím slovem škola. Navázali jste nová kamarádství, poznali jste, co vám jde samo a kde se musíte trošku snažit. Už nejste nejistí, když jdete ráno do třídy dlouhou chodbou, protože víte, jak to tam vypadá, jak to tam voní, kde se díváš kamarád nebo kamarádka, na jakou hodinu se těšíte a jak krásně vypadá vaše paní učitelka, když se usmívá. Jak trpělivě umí vysvětlit nové věci a že škola není jen práce, ale i poznání, blízkost a smích. Teď mi dovolte, vážení rodiče, abych na chvíli předala slovo paní ředitelce, která také přišla s námi všemi prožít tenhle výjimečný okamžik. Děkuji moc. Tak ještě jednou, vážení rodiče, žáci, paní učitelky, pane primátore, paní náměstkyně a samozřejmě vítám i domácí pana ředitele Formánka a jeho černé anděly. Chtěla bych poděkovat hlavně zřizovateli, panu primátorovi a paní náměstkyni za podporu všem školám ve městě Most, protože díky nim my můžeme naše děti krásně vzdělávat. A chtěla bych, abyste si ten dnešní den opravdu užili. Organizačně asi víte od paní učitelek, že předáme vysvědčení a poté buď si dítě vezmete domů, anebo může jít zase zpátky do školy, protože asi jste zaměstnaní. Protože my pro děti máme samozřejmě nějakou odměnu, to dám tak panu primátorovi, už byl instruován, ano. Pozor na to, jsou to pískací lízátka. A tady paní náměstkyně, prosím, malovánky. Tak, já si vezmu ty vysvědčení a jdem na to. Tak. Tak dobře. Albert Čech, tak Bertíku, pojď k nám. Budeme to rychle. Daniel Eger. Daniel, pojď Danielku. Šimon Janšta. Martin Kloubek. Amálka Kratochvílová. Jakub Krčmář. Amálko. Vždycky si děti nezapomeňte vzít od pana primátora odměnu, sladkost a od paní náměstkyně omalovánku. Kristýnka Lalkovičová. Adam Wolfgang Majer. Pod hránku.
Michálek. Paní učitelce. Patriku. Patrik nám chybí, dobře. Nela Košíková. Nelenko. Sofika Němcová. Kateřina Nová, Novotná, pojď Kačenko. Aneška Píchová, Aneško. Vojtík Polanský. Konec. Taky zoom, počkej, já musím hlavně. Teď až. To samý, jo? Naše prvňáčky. Děti, ukažte také rodiče vysvědčení. Já určitě. Kdo není? Kdo věděl, že bude mít samé jedničky? No, výborně. Kačka. No a... Děkuju moc, učitelky. Měli jste to těžké, ale máte super děti, takže na jednu stranu myslím si, že ten půl rok zase tak těžký nebyl. Primátore, nemám kytičku, ale čokoládku. Takže takové to naše uvítání, předání, vysvědčení je za námi. A protože když se podíváte na vaše děti, tak už opravdu to s nima šije, už by asi chtěli si zasportovat. No a já předám slovo teď, nebo ne slovo, ale vůbec akci našim Černým andělům, kteří budou s vašimi dětmi soutěžit, hrát si a tak dále. Musím. Ha ha ha.